Do toho! Se odrazila. Těžký zásah. Přátelský tank zničen. Dostali to. Máme je. Dostali to. Zásah. Máme je. Že jedna šla přímo skrz. Velitel dostal zásah. Pořádný zásah.
poškodil jeden z našich pásů. Nehneme se z místa. Akce může pokračovat. Je po nich. Najděte další cíl. Zasažen. Nemůžeme se ani hnout. Sotva jsme ho škrábli. Jedeme dál. Náš kanón je zasažen.